Hvězdička stříbrná dopadla na zem a všechno kolem nás mění se rázem. Hvězdička stříbrná jehličím voní, v zavřeném pokoji zvoneček zvoní. Hvězdička stříbrná na okno zaťuká, jaká má tajemství pro holky pro kluka. Hvězdička stříbrná nám zase po roce přináší stromeček, přináší Vánoce. Sněží, sněží, mráz kolem běží, zima je kočičce, žbec se ježí. Sněží, sněží, chumelí se, bude velká metelice. Sněží, sněží, chumelí, vyskákejte z postelí, postavíme sněhuláky, bambulaty, bajduláky. Sněží, sněží, patrásník, pojedeme na sání. Anděl páně zlámal sáně. Svatý David dal jich spravit. Svatá Eva dala dřeva. Svatá Tereza dala železa. Svatý Jan ten jel sám. Chumelí se, chumelí, zima je zimička a na našem dvorečku zapadla cestička. Chumelí se, chumelí, padá snížek bílý, Ježíšek už bude tu za maličkou chvíli. Na kopci jsou bílé sáně, sluníčko se směje na ně. Jako stuku krajina, sáňkovat se začíná. Co to vzniká za vesnici, sáně letí po silnici. Za okny se vločky honí, zvonky v dálce tiše zvoní a stromečky v celé zemi sladce voní Vánocemi. Brce milí, řekte no, toč se kolo vrátku, ať na přepru přepne no, sporýho potáčku. Pochválí mě hospodin, že jsou dobrá přáka, že nemrhá snosno pilno děvčicu, všetci rádi majo, hospodyně chasnici z dělny vybírajo. Přijďte, přijďte všadu, lenky, bude zítra mráz, pověsíme šest mládenců za jeden pro vás. Šest mládenců za půl jabka, dvanáct za celý, jedno děvče za tři zlatky a je laciný.
Pastuškové, boží sluhové, co děláte, že tuto svatou noc ve spaní setrváváte? Já, anděl boží, od Boha poslaný, oznámit ti mám Krista narození. Nespěte, ale radši bděte, na cestu k Betlému jděte. Rozsvítí stromeček, zbývá malou chvilinka. Zazvoní zvoneček, vánoční písničku, každý se podívá, co to má v balíčku. A tak nám zvoneček odhalí tajemství, všichni se vrátíme v vemžiku do dětství. Už zvoní rolničky, padá sníh bílý, a z nebe dívá se Ježíšek milý. Nebe už vyhlíží, dolů se dívá, každý jak na zemi koledy zpívá. Lipní únavy, že u zvony zvoní, na stole v kuchyni cukroví voní. Taky se vaří vánoční grok, tak ať jsme zdraví po celý rok. Jak vypadá Ježíšek? Má opravdu kožíšek? Kolik je mu asi let? 1, 2, 3, 4, 5. Čem roznáší dárečky? Zdobí taky stromečky? Chodí nebo přiletí? Čím se liší od dětí? Třeba podle svatozáře? Proč se nikdy neukáže? Pojďte děcka k nám, koledu vám dám. Po jablíčku, po oříšku, oblečte se do kožíšku, budem zpívati, koledovati. Už je zima mráz, slyším divný hlas. Ptáčkové už dávno stály, svou písničku odzpívali, co to novýho, neslyšanýho. My jsme malí koledníci, rádi bychom brali, po jablíčku, po oříšku, kdybyste nám dali. Když nám nic nedáte, to se podíváte, všechny hrnky vám roztřesem, co v polici máte. Thank you.
řekněte, co se stalo v městě Betlémě. Děťátko se narodilo v chlevě na seně. Maminka je nakrmila, do jesliček položila a jej spinkej děťátko mé seň, ať se ti zdá, že na nebi právě vyšla hvězda betlémská. Ta velká jasná hvězda se rozářila na nebi právě ve chvíli, když se v chudé stáji u města Betléma narodilo děťátko. Byl to chlapeček a jmenoval se Ježíšek. Lidé a zvířátka se nemohli na krásnou hvězdu vynadívat. Děcka po špičkách, Jezu látko spínka, s láskou syna uspala, Maria maminka, s láskou syna uspala, Maria maminka. Tiše jen ho nevzbuďte, děťátko to sváté, však se na ně dosyta ještě podíváte, však se na něj dosyta ještě podíváte. Yeah.
Šťastný a veselý nový rok, abyste se Krista Pána dočkali na přes rok, abyste měli pohanky pohambalky, žita od štíta do štíta, pšenice plné komory a kobzoly plné hromady, stokop ovsa do stodoly a storiňských do toboly, do chlíva pěkná dvě telátka a do kolíbky švarná dvě děťátka, aby vám nikdy nechybělo chleba. A po smrti fuk do neba.